Chtěla bych vás přivítat na dalších hodinách, ve kterých budeme probírat další tekutinové mechanismy. Pokud si vzpomínáte, tak když jsme probírali hydromechaniku, tak jsme potom použili teoretické poznatky pro vysvětlení stavby hydrostatických mechanismů. Další mechanismy, které jsou na řadě, tak jsou pneumatické mechanismy a u nich budeme používat jako tlakové médium vzduch. A vzduch už není řízený podle zákonu hydromechaniky, ale můžeme ho zařadit do další části, a to je termomechanika, která se zabývá teplem a tepelnými jevy, ale hlavně stavy plynů. A tuto část budeme teď v dalších hodinách dopodrobna probírat. Proč ty mechanismy se budou jmenovat všechny tekutinové, kdo nad tím přemýšlí, tak jsme se učili, že tekutinu dělíme na dvě skupiny, a to je kapalina, tam byly přiřazeny hydrostatické mechanismy, a plyn, a to budou mechanismy pneumatické. Takže tady máme rozdělení, první už máme probráno a teď máme výhody pneumatických mechanismů. Proč vlastně je používáme? První a nejdůležitější věc je to, že médium, které použijeme, to znamená tlakový vzduch, je kolem nás přístupný, po stlačení ho můžeme použít a hlavně ještě je tady jedna výhoda, nemáme problémy s odvodem stlačeného plynu, protože ho pak vypouštíme rovnou do atmosféry. Další z výhod je potom snadné řízení. Prvky, které se používají, jsou jednoduché pro tlak a průtok. Pak můžeme použít vysokých rychlostí. Veliká výhoda je, že tady ty obvody mohou být přetíženy a přesto se nepoškodí, čili mohou být pořád tím tlakovým vzduchem zatíženy. A nejdůležitější, co je tady z těch výhod, tak můžeme pracovat v prostředí, kde jsou vysoké teploty, výbušné a zápalné prostředí, tam, kde jsme nesměli použít hydrostatické mechanismy. Mezi nevýhody ovšem patří úprava toho stlačeného vzduchu a celková příprava. Náklady na vybudování kompresorovny jsou dosti veliké. Další nevýhoda je mechanismy, protože na ně působí stlačený plyn, který je pružný, tak ty mechanismy budou méně tuhé, než byly hydrostatické. A pak musíme pracovat s menšími tlaky. Nevýhoda je potom ještě hlučnost, když budeme ten plyn vypouštět do atmosféry, tak je to provázeno hlukem. Takže když shrneme tady ty všechny pro a proti, tak nejdůležitější, co máme, tak je stlačený vzduch, můžeme dopravovat ve vedení a uchovávat. Potom zařízení budou stále zatížená, mají malou hmotnost, jsou lehká a opravitelná. No a nevýhodou je, že je tady ten nízký pracovní tlak, který je 0,6 až 1 MPa a proto nemůžeme dosáhnout velkých sil. U hydrostatických mechanismů jsme měli třeba 20 barů a více. Kde všude se tady ty mechanismy používají? Takže pokud budeme mít podtlaková pneumatická zařízení, tak se používají pro manipulaci s předměty, plechy, sklem a podobně. Pak je to třeba pneumatické kladivo, v provedení jako příklepové a potom třeba manipulační technice, pneumatický vozík, no a nejpoužívanější, co je, tak je upínání obrobku, takže tady máme potom vřeteno. Co všechno budeme u pneumatických mechanismů postupně probírat, tak máte tady pár obrázků, takže tady máme zástupce kompresoru, tady máme zástupce prvků, které potom budeme mít v obvodech.
Říkala jsem hned na začátku, že vzduch patří do oblasti termomechaniky z výpočty a proto její vlastnosti se řídí stavovou rovnicí, která nám říká, že tlak a objem je roven teplotě pomocí termodynamické stupnice v Kelvinech. A dále se plyn řídí změnami, to znamená, budou to změny izobarická, izochorická a potom dál, když budeme mít kompresory, tak izotermická, adiabatická a polytropická. Tyto změny všechny se probírají podrobně v termomechanice, takže tady se tím zabývat teď nebudeme. Co ovšem u mechanismů budeme potřebovat, tak je vyjádření základních veličin. První z nich je tlak. A tlak je definován jako síla lomena plochou. A když se podíváme, tak i tady bude platit něco, co bylo v hydromechanice, a to znamená Pascalův zákon. Takže pokud máme tady tlak, tak spočítá se ten tlak a síla potom podle stejného vzorečku. Co se týče jednotek, tak když třeba tady máme ten předchozí vzoreček vyjádřený teď v podobě síly, tak je to tlak krát plocha. Síla se udává v newtonech, tlak v paskalech a plocha bude v metrech čtverečních, protože tlak je právě v paskalech, což je newton na milimetr čtvereční. Toto je v podstatě opakování, co jsme už v hydromechanice probírali. Tak, nejpoužívanější jednotky tlaku, které tady se používají, tak je paskal, což je ten newton na metr čtvereční. A pokud bude větší tlak, tak se udává buď v megapaskalech nebo kilopaskalech. Další jednotka, je to vedlejší, ale používaná třeba v anglosaských zemích, tak je bar. A bar nám říká, že je 10 na pátou paskalu. A vzhledem k tomu, že ještě jsou zařízení, kde třeba jsou měřidla ve starých jednotkách, tak kde se používala atmosféra, ať už byla technická nebo fyzikální. Pro nás bude platit, že jedna atmosféra je přibližně 10 na pátou paskal, čili 0,1 megapaskalu. Vycházíme z tlaku, který je barometrický 1013 hektopaskal, takže proto tady ten převod, který máte, tak je z normálního barometrického tlaku. Vzhledem k tomu, že budeme měřit ten tlak v obvodech a tam měříme buď přetlaky nebo podtlaky, musíme si tady vysvětlit určité pojmy. Takže máme tady dvě hranice, které nám určují všechny ty tlaky. První z nich je absolutní nula, to znamená absolutní vakuum. Takovéto vakuum dosáhneme těžko, nicméně s tím počítáme. Takže absolutní vakuum a potom tlak, který jsme schopni změřit, je to tlak kolem nás a toto je tlak barometrický. Normální barometrický tlak, čili jakási hodnota, od které vycházíme třeba při určování počasí, jestli je tlaková výše nebo níže, je 1013 hektopaskal. A tlak, který bude vyšší než tady ten barometrický, tak se nazývá přetlak a nižší bude podtlak. No a teď ještě, pokud budeme ten tlak měřit u média, které bude stát, tak je to statický tlak nebo statický přetlak a pokud se bude to médium pohybovat, tak je to dynamický přetlak. Pokud si vzpomínáte, tak jsme v hydromechanice brali pitotovu nebo prantlovu trubici a tam jsme se s tím setkali. A pokud ten daný tlak budeme vztahovat k absolutní nule, tak je to potom ten absolutní tlak.
Takže barometrický tlak je vlastně také vztažený k jakési absolutní nule. Takže ještě jednou si to zopakujeme. Pokud máme podtlak, tak je to tlak, který je nižší než barometrický. A říkala jsem, že těžko dosáhneme tady to vzduchoprázdno, protože i ve vesmíru máme na kilometr krychlový nějaký atom. Tak proto je zavedený pojem takzvané redukované vakuum. A pokud máme přetlak, tak je to tlak větší než barometrický. A měřidla, kterými budeme měřit, tak právě nám měří od toho barometrického tlaku buď přetlak nebo podtlak. Měřidla, která měří tlak, tak se nazývají souhrnně tlakoměry. Pokud budou měřit přetlak, tak jsou to manometry. A pokud budou měřit vakuum, čili podtlaky, tak jsou to vakuometry. Pokud máme měřidlo, které bude mít stupnici pro oba rozsahy, tak je to mano-vakuometr. No a většinou, co se tady používá, tak jsou měřidla, která mají deformační princip, to znamená, je tam nějaké zařízení, které bude měnit svůj tvar a na základě toho budeme měřit velikost toho přetlaku. Takže když se podíváme, tak tady máme právě to nejznámější měřidlo, čili tlakoměr s Burdonovou trubicí a Burdonová trubice je tady ta žlutě označená část. Je to trubice, která má oválný tvar a pokud sem přichází tlak vzduchu, tak se snaží tu trubici roztáhnout a pohyb tady toho konce je potom přenášen na ozubený převod a ozubený segment a potom dál na ručičku, která nám ukazuje na stupnici, jaká je velikost toho daného tlaku. Další měřidlo, které měří pomocí deformace, tak je membránový manometr a membrána je tady kovová většinou z bronzu a tlak, který zde přichází, tak vyklene tady tu membránu a zase přes převody ozubenými koly se přenáší ten pohyb na ručičku. Další měření dneska už se provádějí pomocí tlakoměrů, které mají digitální výstup, takže už neodečítáme ze stupnice, ale přímo máme tu hodnotu napsanou na displeji. Tady máme manometr, který vlastně měří podtlaky, takže to bude vakuometr. A máme tady i označení toho výstupu, je to ze spodu, takže spodní vývod. A když už ten obrázek tady máme, tak tady v této části je malý otvor, který by měl být asi tak jenom 3 mm s ostrými hranami, abychom měřili statický tlak, nikoliv dynamický, aby nám to měřené médium tam neproudilo. Co ještě u vzduchu budeme potřebovat, tak je tady ta vlhkost. Vzhledem k tomu, že vzduch je nasycený určitým množstvím vodních par, tak budeme mít tady s touto vlhkostí problémy při úpravě vzduchu a musíme vědět, kolik těch vodních par tam máme. Takže při určité teplotě, které se říká rosný bod, začíná se ta pára, která je ve vzduchu, kondenzovat na plochách, které jsou chladnější. Absolutní vlhkost je to množství v jednotkovém objemu, relativní je, vezmeme poměr toho skutečného k maximálnímu objemu té vlhkosti. A ta vlhkost relativní se potom určuje v procentech. A podle toho také pak máme větší nebo menší množství kondenzátu v tom upraveném plynu.